Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, Levi, a vítám vás u vašeho výkladu a podíváme se na to, co můžete ještě vědět k tomu svému vztahu. Říkám, co můžete ještě vědět, protože vy toho pravděpodobně víte dost. Pravděpodobně toho víte dost. Tak. Vám dotáhnu kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Jednu z karet jak nahoře, tak dole. A jednu kartičku z hvězdného poselství. Tak, a mrkneme se na to. Vy sami o sobě, no, vy máte takovou vždycky pravdu, že jo, to je, to je docela očividný. Ale chodí mi, že dokážete i oči přihmouřit, když na to přijde. Tady je jakoby pravda, která je nezastřená lží a klamem. Přičemž ta pravda nemusí být tedy jako moc příjemná. A vy to víte. Proto někdy ty oči přihmuřujete a docela vás to i jako bolí, musím říct, že ty oči přihmuřujete. Ten druhý tady je jako v energii takové odevzdanosti, přijetí, v energii lásky, naplnění. A to ještě neznamená, že vás musí jako milovat, ale sám o sobě má jakoby velmi hezký vztah k sobě, k životu, k druhým.
A když se podíváme na tyhle ty dvě karty, tak tady je víc jako bezpodmínečné lásky. Tady je jako, že se té bezpodmíneční lásce musím pořád učit. Jo, že jako se těžko rozdejchávají nějaké věci u těch druhých lidí, když to vidím. Čím vy přitahujete partnera nebo voláte, tak to jsou jako vaše chmurné myšlenky, přičemž ta luna tady představuje odvrácenou tvář vaší, tu, kterou často jako neukazujete druhým lidem a kterou si dovolíte prožívat vedle toho svého partnera. Čím vás volá ten druhý, zajímavý je, že to má jako podobnou barevnost. Ten druhý vás volá takovou schopností koexistence. Že vlastně jeho existence není úplně závislá na vaší, dokáže ale s vámi jako plout na jedné lodi a ještě má zajímavý jako vhledy do jiných paralelních vesmírů. Že vám vlastně jako rozšiřuje vnímání vašeho života. A hodně i toho sociálního života mi chodí. To, co vy přinášíte do toho vztahu, je hodně silná jako erotika a taková jako sebevědomost v tom svém vyzařování, v tom, kdo jsem, jak to mám, jaký mám tělo, že vlastně nemáte žádnou pochybnost o tom, že jste ti jako nejkrásnější. A to tam přinášíte a přenáší se to i na toho druhého. A ten druhý tady přináší zisky. A vchodí mi, že jako má věci dobře spočítaný, dokáže věci dobře jako přepočítat, takže s ním pravděpodobně nepůjdete do nějakých třeba dluhů, anebo když budete v dluzích, tak s jeho pomocí se z nich dostanete, jo? Že to umí s těma penězma. A pokud máte vztah, který třeba začíná, tak pak je to člověk, který může i investovat do toho vašeho vztahu. Takže on přináší materiální hodnoty. Čím ho odháníte, je vaše schopnost na věci si počkat a také schopnost užívat si toho, co už mám. Tam jako z nějakého důvodu mu to nesedí, možná proto, že rád točí ty peníze, rád s nima nakládá, proč by je přece užíval, rozhazoval, když je můžu využít na něco praktičtějšího. Takže tam potom jako dává ruce stranou a vy zase máte dojem, že to jako někdy přehání, že musí makat do roztrhání těla, že neví co dřív a ještě si naloží. A vlastně máte jako nervizně, jako kdy se z toho sesype třeba. Jo? A on může mít docela velkou výdrž. On může mít docela velkou výdrž a může to třeba vydržet ještě 9 roků. A vy si myslíte, že to nevydrží ani 9 dní. Jo? Na čem vám nesejde je, co si o vás kdo pomyslí. A nesejde vám na to, co kdo říká, ať si říká, co chce. A tomu druhému nesejde na nějakých velkolepých rozhodnutích, takových, které jsou zlomové pro vás, životně zlomové. A konec konců mu nesejde vůbec jako se rozhodovat. Proč by se měl rozhodovat? On se nemusí pro nic v zásadě rozhodovat. A taky mu nesejde nějak jako na projevech lásky. Takže pokud vy si myslíte, že ho trápíte tím, že mu neřeknete, že ho milujete, tak prostě ne, on se tím netrápí, na to mu prostě nesejde. A vaše společná energie je hodně taková jako průrazná, dynamická, silná. Z vaší energie může vzniknout spoustu nových věcí, můžete rozjet i nějaký bezvadný podnik spolu. Tady pod těma kartama by mohl být klidně, krásně manželský pár, který spolu podniká. A je tam hodně té sexuální energie, takže to je jako, že to i klape v té posteli a podobně. V srdci máme Exiziela, tajemství červých děr. To znamená, že v tom vztahu můžete najít spoustu ještě zkratek, jako jak si porozumět, jak ještě líp spolu vyjít a podobně. Jsi schovaný za tím, co si myslíš. Proplouvej svými hlubinami. Ulita, ve které žiješ, je malá. Uvědom si plýtvání životem. Neměj strach, naplňuj se mírem. Buď vděčný za všechny
zkušenosti, objev neutralitu a zkrať si cestu. No myslím si, že ta neutralita to je pořád to prodýchávání těch chyb těch druhých lidí, že k tomu vy byste se potřebovali dopracovat tak jako nějak víc. Přičemž tadyhle u vás je, protože tady toho máme toho exiziela, takový tlak na to, jestli bychom neměli rozšířit to svoje bydlení, jestli bychom se neměli přestěhovat do většího, jestli bychom neměli rozšířit firmu, jestli bychom neměli, a možná, že na to nejsou ty finance, a možná, že právě proto tadyhle ten člověk má tu schopnost s těma penězma nějak vyjít. I barevně to tak k sobě jako jde. A kdo ví, no třeba se k něčemu dobeřete, když tady máte možnost nějakých nových začátků. Potrestaná pýcha, to je duchovní rozměr vašeho vztahu. Mně přijde, že to tam bude lítat mezi váma. Ze zhora vlastně tady působí jakýsi duchovní zákon obklíčení, že vlastně se můžete cítit, že jste v obklíčení světem, který je nespravedlivý. A když ne s tím světem, tak že jeden druhého vlastně obklíčujete. Takže to takové neustálé to pronásledování jeden druhého, co kdo dělá špatně, co kdo dělá jinak a podobně. Přičemž úkryt je to, o co tady jde. A je to zajímavé, ulita, úkryt. To znamená, skutečně tady půjde v tuhle chvíli o domov, o místo, o schránku, ve které žijeme. A potrestaná pýcha, to mi chodí jako, že vlastně je fajn, jo, že si věci vyříkáte, že se věci pojmenujou a že vlastně tam není prostor pro to mít jako nějaký nafouklý ego v tom vztahu. A ten partner vám to taky nedá jenom tak, jako vy si to vyžerete oba v tom vztahu. Maximalizuj své výnosy, to hraje víc do karet tomu partnerovi. Takže já bych řekl, že byste měli tomu partnerovi dát teď víc důvěry ohledně těch finančních úvah, anebo s ním začít pracovat na tom, abyste zmaximalizovali svoje výnosy a to tady znovu, ta vaše společná energie, společný projekt, něco rozjet, to tady máte krásně potvrzený. Tak ať vám to vyjde. Budu se těšit příště. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.